Dobrý den, tady Lukáš Pohodlický. Toto bude sloužit jako intro k YouTube kanálu Czech and Slovak Speedcubing. Prvně o tom, co bude mít na našem YouTube kanálu, což je jakýkoliv národní rekordy, co budou daný ze svolení těch, co to složili. Potom tam budeme dávat různý návody, ukázková složení, různý typy a všechno možné, co bude potřeba. A co vás napadne, protože jsme nás potom poprosili časem, že byste nám sami ukázali nebo napsali, co byste chtěli, aby jsme natočili. Teďka se přesuneme k těm ukázkovým složením. Začneme na Megaminxe, mám tady dva, ukážu vám teda dvě ukázková složení. Tady na tomhle složení tak je první krok kříž, což tady je celkem jednoduchý. Tady máme krásně, když posunu tenhle fialovo-bílej sem a ten zeleno-bílej sem, tak už krásně si můžu doplnit tímhle dvouma tahama. Fialovým bílým sem a zelený sem a tenhle ten už mám připravený na vložení. Přetočím Megaminx. Jednu barvu mám tady, to je žluto bílej, tady to je modro bílej, teď si tohle natočím. Přetočím si tenhle ten, vložím a vložím. Už mám hotovou hvězdu. Teďka začnu vkládat páry, nevím co je tady nejjednodušší. Tady je nejjednodušší asi modro-červený. Pravím a vložím tady sem. Teďka si posunu Megaminx a jdu vkládat dál. Tady je celkem jednoduchý spojení těchto dvou. Mám pár a vložím ho tam, kam patří. Teďka si přetočím Megaminx. Teďka mám celkem jednoduchý tohle. Tady teďka mám hotový, připravený a vložím. Teďka fialovo-žlutej. Ten tady můžu spojit tyhle dva a vložím je. Teďka poslední, ty už bude těžší, protože se hodně rozhodil Megaminx. Tady mám připravený, rozhodím a vložím. Teďka S2L, což je ta část před poslední vrstvou, tady je poslední vrstva, takže ta část před tím. Každý to skládá jinak, jsou různé metody, třeba světová rekordmanka to skládá tak, že si dělá postupně bloky a před posledním tak změní stranu a složí si tu, kterou má úplně nahoře a skládá růžovou nahoře, myslím, nebo červenou nahoře, takhle. Červená je... Ne, červenou ne, skládá něco jiného, teďka si nejsem jistý, myslím, že je růžovou. A já to dělám tak, že si složím ne, že si složím bloky, ale složím si blok, potom tu část, tuto hranu, která patří k tomu bloku, další blok a pořád dokola, jak to hotový a složím poslední vrstvu. Takže u tohohle složení nejjednodušší asi co vidím, tak je tady ten začátek, takže si to připravím. Teďka ten zelený je tady. Tak. Mám tady tohleto a tady můžete často používat tohleto, že to dáte bokem, vložíte, ne to byl jiný, pardon, to byl jiný. Tak, teďka takhle můžu vložit tenhle sem. Teďka tady mám oranžovo-žlutej, ten si připravím, vložím. Vzadu tady mám oranžovo-zelený, ten si připravím a vložím. Přetočím Megaminx, najdu si žluto-fialovo ten sem a vložím tady sem dovnitř. Teďka už mám jeden na místě, najdu si ten, který tam patří k němu, to je tenhle a vložím si ho. Teďka mám tady tenhle vložit, jednou spojím a vložím. Teďka fialový tady můžu spojit těmhle dvouma tahama a vložit ho jednoduše sem. Přetočím. Teďka tady tohle je jednoduchý, protože to jenom tady posunu, spojím. A místo toho, abych to vkládal normálně, teď to dám sem, abych si ten nevložil špatně, sem dolů. Vložím a tenhle vložím normálně, správně. Teďka můžu spojit tyhle dva. Vložit si je dolů a vložit si je úplně dolů. Teďka už mám pár na místě, teďka si vložím tenhle. A hnedka můžu vložit tenhle. Teďka tady si spojím tyhle dva. A místo abych je vkládal hnedka, tak se to ještě jednou posunu a vložím potom. Teďka si vložím tyhle dva. Teďka poslední vrstva. Poslední vrstva ta je jenom na vás, jak to skládáte, třeba tady ten algoritmus je
Teďka nevím, jestli se na ně vzpomenu, je takový složitější, hodně zbek a tak, ale základní složení poslední vrstvy je tak, že si uděláte hvězdu, rohy a přetočíte si hrany na správná místa a doděláte úplně rohy poslední. Tady bych si tady dal kříž, když si nespomenu. Teďka mám tady krásný algoritmus, tenhle jednoduchý, bez toho aniž bych si nějak držel ten Megaminx. Posunu, ještě jednou posunu, protože vidím, když mám tady ten blok a tohle žlutý patří sem, tak si to vložím sem jednoduchým Jeepermem a už mi stačí poslední 3. Tenhle ten je, a pro to všichni znáte, je víc možností, jak ho dělat. Já ho dělám odsaď, bez toho aniž bych si dával Megaminx mimo stůl, že udělám jednoduše tohleto. To hodně jednoduchý na zapamatování, ale někteří to skládají jako normální APRM s pomocí strany back, což je někdy takový hodně zamotaný. Tak, teďka tady máme druhý. U tohle složení tak bych začal asi zeleným, tady zelená, červená je tady, takže no to je krásný kříž tohle, kříž a hvězda. Tady mám jeden ten červený, který si můžu dát bokem, ale vložím si ho hnedka zpátky. Takže už mám 3 na místě a žlutý tady nahoře připravený. Takže si to vložím. Tady mám ale už rovnou pár, tak si ho vložím prvně pár. A teďka si tím algoritmem vložím dovnitř tenhle. Najdu si fialový, který je... Teďka se můžu zorientovat přes kameru. Tady je bílo-fialový, tak ho tam vložím. A teďka mám krásně připravený tenhle, tak ho vložím, připravím si červený. Teďka si najdu roh, ten je tady, ne, to je fialový. Tady je fialový, tak si ho nechám tam. Zelený je tady, takže si ho dám na místo a spojím je. Můžu použít ten roh, protože je prázdný. Teďka spojím tyhle dva. A udělám to takhle, protože si fialový posunu blíž k tomu. A už to jenom složím. Teďka nejjednodušší tady, co vidím, tak je opět, no tady krásně tohleto, to vidíte ten blok. Takže udělám tohleto a už můžu vložit rovnou ten tady tímhle algoritmem jednoduchým. Tak teďka mám tady tyhle dva, to jednoduše vložím. Pamatuju si, že mám tady tyhle dva, najdu si oranžový a místo toho, abych to teďka vrátil zpátky, tak si tenhle rovnou posunu sem, přetočím Megaminx a vložím ho dovnitř. Teďka vložím dovnitř tady tenhle. Teďka si spojím tyhle dva tady vzadu. Teďka mám tadyhle ten pár. Teďka jsem si krásně složil tenhle ten blok. Teďka mám tyhle dva. Teďka mám tenhle blok, ten si dám bokem úplně. Protože si vložím prvně tenhle. Vložím blok. Vytáhnu tenhle ten, spojím ho s tímhle. A vložím dovnitř. Teďka už poslední vrstvu připravím a to se přemátl. Tak. Teďka mám poslední vrstvu. Tady to skládám tak, že udělám tohle. Dvakrát up a stačnej. Teďka máme poslední vrstvu. A teďka jsem si spletl algoritmus. Je to zase stejný. Tak teďka u tohohle ten vypadá jak skoro jak Y panel, ale není. Tento je taky jednoduchý, protože když uděláte takhle, tak máte zase složení pouze jenom 3, ale jinak. A tenhle tam dělám komutátorama. Tak hotovo. Doufám, že vám tento Megaminx ukázková složení pomohla. Snažil jsem se to udělat, aby to šlo vidět. Zatím nemám GoPro, takže musím sedět dál od stolu a nikdy jsem se trošku zamotal, ale doufám, že se šlo vidět a kdyby náhodou ne, tak řekněte a já se pokusím udělat časem lepší. Dneska ještě natočíme jedno video, nějaký průměr kostky nebo tak něco. A doufám, že vám to teda pomohlo. Těším se na všechny na CheckOpen. A uvidíme dneska večer, nezapomeňte, že pořád běží soutěž o to, kdo sežene nejvíc fanoušků na naší stránku do 10 hodin. Takže děkujem, že nás podporujete, se shánějte dál lajky a těšíme se na CheckOpen.